V minulé kapitole jsme si zavedli originální čísla, co by typy dobře uspořádaných množin, a vysvětlili jejich význam, co by indexů. Tahle kapitola o originální aritmetice možná není až tak esenciální. Originální sčítání a násobení jsou méně důležité operace než operace suprema a přičtení jedničky z minulého dílu. Považujeme ale za užitečné si originály to trochu lépe osvojit než se pustíme do originálu Omega 1, který je mnohem důležitější, ale současně mnohem méně představitelný. Originální sčítání jsme zmínili už v minulém díle, když jsme si originály nazývali Omega plus 1, Omega plus 2 a tak dál. Když chceme sečíst dva originály, například Omega a 3, tak je prostě umístíme za sebe. To je docela jednoduché a přirozené, Jenže skutečnost, že originály reprezentují uspořádání, může i zajisté netolik přirozené vlastnosti originálního sčítání. Konkrétně záleží na pořadí. Ordinál omega plus 3 je opravdu o 3 kroky delší než omega. Ale když je sečteme v opačném pořadí, tedy 3 plus omega, výjde nám jenom omega. Ty tři prvky se najednou utopili v nekonečnu omegy. Tuhle skutečnost si můžeme vyobrazit i za pomocí indexového významu originálů. Uvažme dvě stejně rychlé želvy, Gordona a Steva, jak závodí na originálech. Gordon začne v bodě 0, ale Steve má tři kroky náskok. Po jednom kroku je Gordon na pozici 1, zatímco Steve je na pozici 3 plus 1, tedy 4 podobně po druhém kroku, třetím a tak dál. Ale i když je v celou dobu tři kroky před Gordonem, oba dva míří ke stejnému limitnímu originálu, k omeze. Takže když nastane limitní krok, obě želvy přistanou najednou na bodě omega. Ve Steveově případě to můžeme přečíst jako 3 plus omega, protože začal s náskokem tří kroků. Od téhle chvíle běží obě želvy současně, takže 3 plus kterýkoliv nekonečný originál alfa, vyjde stále alfa. Naopak omega plus 3 by odpovídalo následujícímu závodu. Obježel vy, běží jedna vedle do druhé omega kroků a na konci udělá Steve ještě 3 kroky navíc. Jasně, že v takovém případě bude Steve napřed a doběhly na začátku kamkoliv. Z předchozího závodu jsme mohli vyčíst, že 3 plus alfa je alfa pro jakékoliv nekonečné alfa, a teď vidíme, že na druhou stranu alfa plus 3 je vždycky větší než alfa. Ale co když se vrátíme k předchozí verzi a dáme Steveovi větší náskok? Asi si umíte představit, že náskok deseti kroků ho moc nevytrhne, ale co náskok omega? Když Gordon doběhne na omegu, Steve už je pryč na bodě omega plus omega označíme tento bod stručně jako omega krát 2. Když Gordon doběhne na omega krát 2, Steve už je na omega krát 3. Zkuste si zastavit video a zamyslet se. Povede se Gordonovi dohonit Stevea? Dobrá, podíváme se, jak to je. Když se zaměříme jenom na žluté rysky, tedy konečné násobky omega, vlastně přivedeme současný problém na ten předchozí. Obě dvě želvy se potkají v supremu těchto konečných násobků omega, které se nazývá, nepříliš překvapivě, omega krát omega. Takže odpověď zní, že Gordon dožene stíva na originálu omega krát omega. Tím se dostáváme k dalšímu tématu této kapitoly ordinálnímu násobení Vezmeme dva originály, třeba omegu a dvojku, a chceme se jejich součin. Takže vezmeme ten první jako základ a nakopírujeme ho tolikrát, jak určuje ten druhý originál. To je totéž jako říct, že jsme každý bod druhého činitele, v tomto případě dvojky, nahradili kopií prvního činitele, v tomto případě omegy a stejně jako předtím záleží na pořadí. Je důležité, že jsme součin napsali jako omega krát 2. Zkusme si, jak by to dopadlo obráceně. Když počítáme 2 krát omega, nahradíme každý bod do druhého činitele, tedy omega, dvojkou. Stejně jako v případě sčítání, výsledek je zase jenom omega. A znovu si tuhle situaci můžeme vyobrazit jako závod. Tentokrát bude želva závodit se zajícem. Zajíc je rychlejší než želva. Když želva udlá krok, zajíc poskočí o dvě rysky. Je to tedy v tomhle případě nějaký líný zajíc, ale pořád je rychlejší než želva. Oba dva začínají v bodě nula. Po jednom kroce je želva na bodě 1, zajíc na bodě 2. Po třech krocích je želva na bodě 3, zajíc na bodě 6. A závod pokračuje. Zajíc běží, běží dvakrát rychle, ale vidíme, že se oba jen blíží ke stejnému limitnímu bodu omega, takže na bod omega dobíhají oba přesně současně. To přesně odpovídá faktu, že dvakrát omega je omega. To už neplatí pro jakýkoliv nekonečný originál alfa. Hned po příštím izolovaném kroku je zajíc zase před želvou. A je přední opět do té doby, než její želva dohoní na dalším limitním ordinálu omega krát 2. Takže 2x alfa se nerovná alfa pro všechny nekonečné ordinály, ale pro všechny limitní. Je to podobné jako se sčítáním. Může se stát, že výsledek nebude větší než druhý činitel, ale určitě bude větší než ten první, pokud teda nenásobíme jedničkou nebo nulou. Zkusme se teď na ten opačný součin podívat taky jako na závod. To odpovídá nějakému superhrdinovi, dejme tomu Achillovi. Jehož skoky jsou dlouhé omega. Začíná na bodě 0. Prvním skokem skočí na omega krát 1. Dalším skokem skočí na omega krát 2. Jasně, že se Achilles dostane tím druhým skokem dál, tedy omega krát 2 je víc než omega. Ale co, když nasadíme želvu proti Achillovi? Má želva šanci jej opět dohrát? Existuje nějaký nenulový originál alfa takový, že omega krát alfa je pořád alfa? Zkusme to. Po jednom kroce je želva na bodě 1. Achilles už je na omeze. Želva potřebuje dalších omega kroků, aby se taky dostala na omegu ale Achilles je tou dobou už někde pryč v bodě omega krát omega. Označíme si to stručně jako omega na druhou. A jedeme dál. Jelikož už je želva kde si daleko vzadu, ukážeme si ji na samostatném řádku. Po dalších omega krocích je želva na omega krát 2, zatímco Achilles už je na omega na druhou krát 2. Teď může být dobrý okamžik si pozastavit video a zamyslet se může u všech všudy želva dohonit Achila? No dobrá, podíváme se, jak to je. Ale k tomu potřebujeme vidět celou situaci z trochu většího nadhledu. Po dalším kroku je želva na omega krát 2 plus 1, zatímco Achilles už je na omega na druhou krát 2 plus omega. Po dalších omega krocích je želva na omega krát 3, zatímco Achilles je na omega na druhou krát 3. Želva stále potřebuje omega na druhou kroku, aby se dostala na bod omega na druhou, ale Achilles je tou dobou už na omega na třetí. Achilles je stále jedno kolo před želvou. Když želva doběhne na omega na třetí, Achilles už je na omega na čtvrtou. A závod pokračuje. Nicméně už asi tušíte, jak to chodí. Všechny tyhle konečné mocniny omega mají své supremu, nazvané, nepříliš překvapivě, omega na omega. Oba dva naši závodníci se jen současně blíží k tomuto suprému. Takže to je ten bod, na kterém želva Achla dohoní. Když se na ordinály díváme z pohledu typů dobře uspořádaných množin, reprezentuje ordinál omega na omega vyobrazenou spirálu jako celek. A dává smysl, že omega krát tato spirála je stále tato spirála, protože nahrazení každého prvku spirály omegou jenom odpovídá přiblížení celé spirály. Ordinální mocnění už do hloubky rozebírat nebudeme. Jeho definice je více technická a ne příliš představitelná. Jen zmíníme, že naprosto dává smysl definovat mocněny omegy transfinitní rekurzí. Limitní krok je supremum a izolovaný krok je násobení omegou zprava. Pořadí je důležité. Už víme, že omega krát omega na omega je stále omega, takže kdybychom násobili zleva, tak bychom se zasekli na tomhle originálu a nikam dál bychom se nedostali. Naopak násobení zprava zaručuje, že budeme vytvářet větší a větší originály. Na závěr této kapitoly spočteme mohutnost originálního čísla omega na omega. Mohutnost omega je ale v nula. Mohutnost omega na druhou je alef 0 krát alef 0, to je pořád alef 0, jak víme z druhého dílu. Stejně tak mohutnost omega na třetí je alef 0 krát alef 0, tedy alef 0 a tak dál. Každá konečná mocnina omega je spočetná. A omega na omega není nic jiného než suprémum těchto spočetných originálů. Suprémum to je něco jako sjednocení, takže i celé omega na omega je jenom spočetný originál. Abychom byli přesnější, originál mohutnosti alefnula. Zjevně není žádná legrace se dostat k nespočetným originálům. Ani originální mocnina tomu popravně moc nepomáhá. Přesto se v dalším díle na jeden takový nespočetný originál podívám. Na schlep příště.